Dokdy si myslí, že se dostane do A-týmu? Ty kráso. No, tak... To nejdřív, no, že to bude tak do 18. Snad, jakože... Jo. Tam kouknu aspoň. Snad. A chtěl bys dřív, ne? Jako chtěl bych dřív, samozřejmě, ale bude to těžké, že jo? Takže uvidíme, no. Jasně, no. Jo, proč je takový borec? To nevím. Pan ti říct, pan ti to zase zeptal? Vensatu. Co? Vensatu se zeptal, proč je takový borec? Jo, to spoluhráč, no. Větší fotbalový cíl? Ne, fotbalový cíl. Asi zahrát si zahraničí. To je největší cíl jedno. Ne. Někdo se zeptal, jaký je tvůj vysněný klub? Vysněný klub? Asi Leicester. Leicester? Chtěl bys to stihnout s Vardem, ať si zahrát útoku. Jak dlouho myslíš, že bude trvat ta karanténa? Já si myslím, že tento týden a další týden ještě a pak už to začne jako tréninky a všechno škola. Jo, myslíš? Takže takových 10 dní ještě. Dokážeš si představit, že bys přestoupil do Slavie nebo do Sparty? Ty kráso. Jako moc ne, no, moc ne. Bylo by to těžké, no. Na tímhle jsem moc nepřemýšlel, takhle. Jako, nemyslím teďka, já nevím, třeba o? V 25. Jako, je to možné, no, je to možné, ale samozřejmě zatím baníček, jo. Jasně. Chtěl bys být v životě profesionální fotbalista? A nebo bys chtěl být třeba nějaký manažer nějakého hráče? A nebo jestli bys šel třeba na vysokou, takže bys se zvěnoval tomu povolání, co budeš studovat? Tak samozřejmě, že fotbalista, tam asi není co řešit, jo. Šmegy už si pil někdy? Nikdy nepil nikdy. Nikdy jsem ještě nepil. Může zahrát Ligu mistrů někdy? Co myslíš? Tak to je hodně těžké. Těžko říct, no. Rád bych si zahrál, ale... Nevím. Z Baní. Přesně tak, no. Šmigy, naučíš mě, jak dávat góly. Šmigy, naučíš mě, jak dávat góly. No jasně, no. Čau, zdravím ti, co přišli až teď. Ty vole, Vojta. Tak na to musíš odpovědět ty sám. To neříkám. Jak ty, no? Kolik mám času na tím telefon? Tak že ta karta, tak na nic jiného co dělat, že? Čau, Lucky Royale. Tohle je František, jak tě bloknu, jsi vulgární a už mě to docela sere. Počkej, tak, kliknu na tebe. Nahlásit komentář. Zablokovat, blokovat, ok, dobrá. Čau, Pilář.
Jo, já se nedostanu k té anketě, co jsem chtěl teďka. Mistr Vova, čau. Jo, pojďte, najdeme spolu. Ale já jsem měl tu anketu. Dane, piješ pivo. Nepiju pivo. Nepiju. Já taky ne. Počkej. Jo, tady to. Jo, hej, zabijem ho Francu jednoho. Není problém. Dík za stream, musím jít, tak se mějte čus. Čau, čau. Dík, že jsi přišel. Tvůj vzor, tvůj vzor, první gol, první trenér, nejlepší kamarád, nejlepší hráč, který s tebou hraje, ty vole. Tak to je hodně těžké, na to to odpovědět, ale. Dobré, takže Barcelona nebo Real Madrid? Barcelona. Chtěl bys vyhrát Ligu mistrů anebo mistrovství světa? Asi Ligu mistrů. Česká kuchyně nebo italská kuchyně? Samozřejmě, že česká. Co bys nechtěl? Nedat penaltu a nebo dát si vlastní gol? To bych nechtěl. Nechtěl bych si dát vlastní gol. Batman nebo Superman? Asi Superman. Messi nebo Ronaldo? Ani nevím, co... asi Messi. Chtěl bys být neviditelný, nebo bys chtěl umět létat? Asi neviditelný. Jak v té písničce? Jo. Doufám, že oba myslíme tu samou. Jasný, jasný. Počkej, co to tam bylo ta další? Jo, La Liga nebo Bundesliga? Tak asi Bundesliga určitě. Neymar nebo Mbappé? Mbappé určitě. Neymara nemám rád. Dobré. A... poslední otázka. Kdybys teď měl hned nabídku na stole, jo, buď z Borussie Dortmund, anebo z Leicesteru, kam bys jel? Tak to je dobrá otázka. Chtěl bych asi hned do Leicesteru, kdybych měl takovou nabídku. Dobré, super. Měl čas. Já děkuju tobě, nezlob se, že to z začátku tak bylo. V pohodě. Tak zase někdy, jo? Jasně. Super, díky. Čau. Mám to v pohodě zvládnout. Počkej, už nebři od obou. No, mě na mojem Instagramu záleží hodně, no. Já se paní Gostava. Nevím, jak od Šmigy, ale asi tež. Taky jo.